včera jsem viděl tvoji mámu na E55. Ne, ne, ona byla doma s tátou. Byla doma, jo? Jo, more. Myslíš? Víš, co jsem na ní volal? A co? Co ty myš? Temeres. Tu, more. Co jsi řekl? Čipičo, co se ne? Tvoje věc. A kala jsou, Spider-Man. Ukaž mi trikse. Říkám, že to jsou Degesi.